Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Jsme vyspinkaný, vylezeme z naší nové chatky a já už jsem tady něco dělal. Já už jsem si tady něco postavil, pec jsem si tu postavil, nespadla mi. Postavil jsem si tu bedničku, postavil jsem si tu kovadlinu a natěžil jsem kus kamene, kus železa a pak jsem zjistil, že je mi to vlastně předplatný, protože já jsem myslel, že si tady můžu postavit tak nějak jako všechno, co mám doma. To znamená i věci na výrobu dřeva. Ale to tady není. To tady není, tak to byla taková zahrada trošku, jsem se na to nepodíval, teda předem jsem tak jako předpokládal, že to tady bude a ono to tady není, takže si tady nemůžu udělat fošiny, nemůžu si tady udělat prkna, nemůžu si tady dělat špalky a takovéhle ty věci. Takže jo, musím zpátky zase pro materiály. A my když jsme u toho, tak ty bláho, vidíte, to jsem si to mohl poznamenat, protože jsem si teďka, zatímco jsem hrál jen tak si mimo, tak jsem si tady poznamenal všechny věci, co si musím přinést. A teď bych si to měl poznamenat znova. A asi potřebuju určitě hromadu železa. Asi určitě potřebuju... To udělám tady kovadlinu, to je v pohodě. Hromadu kamene možná, řezačku kamene, hrnčířů v kruh, že bych potřeboval, asi budu potřebovat. To je jedno, 12, 16, 20, takže 20 fošen. 20 fošen, výborně. A na té řezačce kameny dá se dělat i to železo, mám pocit. To uvidíme doma, tam se dostaneme. Teď je otázka, jestli třeba ještě něco jiného. Pec tam, papír na pec, komplex party. Dobře, papír z vepře, dvakrát papír z vepře. Dvakrát papír z vepře, to je hrozný. Ta hra mě nutí si dělat poznámky. To už tady dlouho nebylo. A jo, a hřebíky a takové věci, to už děláme tady, kámen a tak dále. Počkej, řezačka, ne, hřebíky potřebujeme taky, na tohle, blbče. To tady neuděláme, když nemůžeme zpracovat ty kusy. Takže 12 hřebíků, je to tak? Asi jo, vypadá to tak. Výborně, tak to je začátek. 12 hřebíků, nazdar bazar, tak už mě nechte bejt a jdeme. Dobrý, já jsem se koukal na pár věcí a jednou z nich bylo i sbírání můr, protože už mě to docela štve, že mi to tam tak visí ten quest a ono se to sbírá v noci z kytek. Stačí sbírat kytky a oni tam jsou, jenže teď už je zase ráno, takže máme smolíka, už to tam, no už to tam nebude. A já ty kytky nechci, takže čau. A... Takže to je to, a jedna věc. Druhá věc je, koukal jsem i na tu naši milou čarodějnici Kloto, protože na ní máme, k ní máme dva úkoly. Jeden je, kde máme tu čarodějnici? Kde seš ty, tady seš. Musíme jí pomoct vrátit paměť a vypěstovat pro Kloto dýni stříbrné kvality. To mě štve tady na těch questech je to, že oni tady napíšou jeden třeba a s tou věcí, kterou máme jako doníst. Super. A pak je tady druhý quest, který už nepíše, co máme. Jo, že už, když si to nepamatujete, tak máte smolíka trošku. Pomoc čarodějnici vrátit paměť. OK, jako jak? Takže k ní zase musím jít a zeptat se jí. Jasně, pamatuju si, že máme doníst ten kotlík, anebo nějaký ten lektvar, že jo. A co jsem tak jako googlil a wikipedil, tak lektvar je klasický heal potion, který najdeme v kopce. Takže mám takový pocit, že kašleme na kotlík, protože kotlík se mimochodem dá získat snad jenom u kováře. Snad jenom u kováře a u kováře stojí 10 stříbrňáků, takže to možná rychleji budeme mít ten heal potion z té kopky, takže asi to uděláme takhle. Ale když už jsme tady, tak tady naší princezně čarodějný dáme dýni stříbrné kvality. Tu jsem sebou vzal. Hele, železo, tak natěžíme železo.
Tak, 6. A další, výborně. On no, tady ještě pár bude, těhle z těch kousků. 4 jenom, ok. Tak. A jo, no tady to máte jako napsaný, ale musíte zase k ní zpátky, když to tam napíšou jednoho questu, proč to nenapíšou? Pomozte jí vrátit paměť pomocí kotlíku nebo léčivého lekvaru. Ha! Všechno! Aha. No, tak nic. Přinesl jsem vám tu dýni. O, skvělé, chlapečku. Polévka je perfektní jídlo. Jen počkej, až si vypadají všechny zuby. Pak si na mě vzpomeneš. Aha, jo, tady jsem získal ty polévky minule. Si nepamatoval v tom svým hraní, v tom svým saveu, kde jsem získal ty polívky. Výborně. Takže máme recept na polívky. A... ale to byl takový spíš vedlejší quest, ale on to je hlavní quest. Takže jí dáme léčivý lektvar. Ten nám... jo, a mimochodem... počkej, my musíme dát obě věci. V té Wikipedii psali, že jenom jednu věc, že buď a nebo... možná stačí jedna, uvidíme. Takže páně, doneseme ten léčivý lektvar, půjdeme do kopky asi. Co máme za den? Šipku nahoru, ok. Co je dneska za den? Šipka nahoru. Tak to nejdu do práce, to je dobrý. Tak jo. Natěžíme nějaký železo, co to jde, protože mi tam dochází už lehce ty zásoby. V noci si pokusím... hlas, kam jdeš hlase? Nechoď nikam. V noci se pokusím pamatovat na ty misky. Tady nemáme mrkev, protože tady je tělo, který jsem... A bylo tělo. Ha, tady je tělo. Ha, 0%, na tebe jsem zapomněl. Ten už trošku zapáchá, Gary. Ještě, že nemáš nos. Ten už trošku hodně zapáchá. Takže si vezmeme kůži. Nám už dochází energie. Vezmeme si... co potřebujeme? Tuk potřebujeme, že jo? Na svíčky a taky ty kravinky. A krev si vezmeme... a dáme si dort asi. Ještě budeme dělat pár věcí. Asi všechno to z něho extrahujeme. Máme vůbec místo? A jako něco se asi najde. Všechno asi ne, evidentně. 4 věci a máme 2 místa, takže co si vezmeme? Mozek a srdce, to je jasný, mozek a srdce. Mozek, to jsou střeva. I když láska prochází žaludkem, že? Tak, vezmeme tělo a jdeme do řeky, šubo tam. Možná bych taky mohl postavit nějaký krematorium, že to by taky nebylo asi špatný úplně od věci. Šup tam s tím, ať si to ve městě užijou. Někdy bych měl taky zajít asi už do toho města. No ale prvé ještě než půjdeme do té kopky. Jste mi radili v komentářích, ať si dám u toho cikánského barona, ať si dám kebab. Půjdeme na kebab. A já mám pocit, že s tím budu muset asi nějak zvednout. Nějak to, ne. Grafit. Vztahy. Tady nic. Máme 20 misek pro biskupa mimochodem. Takže to je super. Kdyby se prostě tohle nestakuje zrovna, jako zrovna tohle. Kdyby to bylo jako rozdílný kvality, tak to chápu, ale proč se ten mozek nestakuje? Proč se lepky stakujou? Kůže stakuje, krev jo, maso jo, tuk jo, kosti, ale ty orgány? Jako jasně, ty orgány jsou v jiný jakože kategorii, ale i tak, proč? Proč? Jaký důvod? Jaký důvod? Jaký to má důvod? Ví to někdo? Já to nevím. Tak, tady máme tohle. Ale my můžeme dělat z tohohle. Z toho sajrajtu. Dobrá, takže to je to. A už je večer, takže půjdeme tady asi nějaký kytky. Jestli tady nějaký vůbec jsou. Tady jsou nějaký kytky, ok. Jo, akorát posekat jenom jako... ne, úplně doslovně, no. Možná musím počkat, až bude fakt jako půlnoc? A nebo ten drop, takový, takzvaný,
drop rate je nižší, drop rate je evidentně nižší, tak nic. Tak, nazbíráme ještě houby. V houbách to mám takový pocit není. Pod houbama. Můra. Si divím, že to udělali zrovna jako u kytek, že... Napiškej, to jsou to... Já chci... tohle, to nemůžu tam. Tam si myslím, že by mohli být taky, ne? Tady v tomhle s tom. Tam nemůžu projít. Tady v tomhle? Že by tam byli taky? Ne, moje lopata, to byla moje oblíbená lopata. Pojmenoval jsem jí Frank. Lopata Frank. Moje lopata. Musíme opravit lopatu, ještě skvěle. A ještě začal brešet, no to je výborný. A brusný kotouč, jasně. Tak, potřebuji já vlastně vůbec ještě něco někde? Mám tři mimochodem, tady mám dvě, ale ještě jednu mám v tamtý bedničce. A měl jsem ještě jednu, že jo, ale tu nevím kam jsem dal, někde jsem mi ztratila můra. Asi tam trošku umřela v té bedně. Když tak stojíme tady na tom dešti, co budeme? My potřebujeme... Bla bla bla. Ty nástroje, tak to by... Všaký asi pokročilejší. Jdeme za baronem. Půjdeme do kopky. A najdeme tam lektvár. Cestou dáme nějaký můry. A najdeme tam možná zakrvácený hřebíky. To... Jo, to by šlo. To by šlo. Můžeme takhle zabít víc. Kytka, ta hej, nechtě být kytko, já tě nechci, já tě si jezdí. Tak. Tady sbíral kytky a měl jsem plný inventář a... Ale můra, super. Rychle ještě, než se rozjedí, dělej. Dej mi můru, můro. Můra. Fajn, že jsou i v těch kytkách. Ještě pro jistotu jednu. Se budeme rybařit a bude potřebovat návnadu. Že jsou v těch kytkách, které ještě nejsou úplně zrostlý. Tak nic. A to bude stačit asi. Bychom mohli vzít i... tak sníme dort. Budeme muset uvařit nějaký dorty mimochodem ještě. Evidentně. Ale máme dost bobulí. Mám i dost medu, pokud se nepletu. Tady aspoň ještě nazbíráme tenhle medík, než se dostaneme k baronovi. Tak, zítra je mše, teď je astrolog, potřebuji něco s astrologem. Pes, si nejsem jistý, jestli u astrologa něco potřebuju. Asi ne. Co ty chceš? Co jsem ještě nemluvil? Ahoj, já jsem Tres. Já správce hřbitova, rád vás poznávám. Pokud budeš potřebovat nějaké dřevěné materiály, rád ti s tím pomůžu. Ohledně věcí z kamene, můžeš navštívit mého bratra Koryho. Rozhodně, to jsou bratři. Výborně. Nemusíme ztrácet čas vyráběním, ale můžeme to kupovat, že? Ty předměty. Mě zajímalo, jestli v nějaké fázi té hry vlastně díky tomu obchodníkovi, říkaj, my jsme někde úplně bokem, že jo? Díky tomu obchodníkovi se dostanete do takové fáze, že už nebudete muset tolik jako těžit a pěstovat a blablabla, ale budete prodávat prostě věci a budete za to z toho vydělávat docela velký peníze a bude výhodnější pro vás si koupit ty fošny a prkna, tyhle ty kravinky. Ale on jich zase tolik nemá, takže to je problém. To je nádherná vůně. Co to tak hezky voní? Skvělý, co? A je můj kebab. Je to starý rodinný recept. Přineš mi pár dobrých rybích filetů a já ti ho... kebab se ryby? Ne. OK, takže kebab musíme rybařit. To je občas tak ubíjející, jak je to tady všechno závislý na všem. Abych udělal tohle, musím udělat tohle, abych udělal tohle, musím udělat tamto.
Takže musíme co? Takže musíme zpátky zase. Juhu! Čau, Tresy. Co ty, sleponi? Co ty máš? Nemáš zač, kámo. Jo, ten prodává tu rašelinu. A odpad ze sklizně. To bychom mohli prozkoumat na našem studijním stole. Z toho by mohly být nějaký bodíky. Já bych si koupil nějaký mlíko, ale nemám peníze moc, takže nekoupím. Tak čau. Ha! Jsem rád, že jsme si pokecali. A cože já potřebuju nachytat ryby. Filet z čeho? To jsem si ne to samozřejmě. Filety stříbrné kvality, no tak to bude, to bude sranda. Jestli tady rybaření podobné jako v Stardew Valley, tak se máme na co těšit, protože to mi, ten systém, ta mechanika mi absolutně nešla. Šem plný energie, ano, plný energie do nového dne. A my budeme muset prve teda, jinak máme fialový den, takže mše, takže si bych si neměl zapomenout knížku na mši, že? Asi půjdeme tudy. A když budeme udělat mši nebo kázání, půjdeme pak ale zase přes celou mapu za rybářem, protože potřebujeme odezdat ty můry, máme 6. Tak krásné a díky tomu budeme moc rybařit, takže budeme moc chytit snad nějaký ty ryby, udělat ty filety, donést to baronovi a díky tomu nás naučí kebab. A potom budeme moci jít do kopky, takže to je opravdu ještě na dlouho. Tak, kázání, výborně. Ano, pronesl bych rád pár slov. Až kostel je skvělý. tak šup, víru, jsem s vírou, všichni. Teď bych měl mít 100% šanci, nebo něco takového, ne? Jasně. Stále to teda bylo jenom OK. Evidentně za tohle můžu dostat maximálně asi 4 víry, protože už teďka 3krát nebo kolikrát po sobě bylo jenom 4 víry. Dá se to přeskakovat? Nedá. Tak nic. Tak smula. Takže bum bum bum, penízky pojďte k taťkovi. Tak a ještě bychom mohli jít dole teda vystudovat ty střeva, nebo co to je. Když už máme tolik víry. Ne. A jo. No vlastně možná nemusím mít ani u sebe, ne? Nebo musím? Berete i ze stolu? Bere to i ze stolu, tak nic. Já myslím, že nebere. A jo, studuj. Z toho bude docela dost bodíků, máme 4 bodíky teďka. A budeme mít 54? 54, krásný, to je tak krásný. Tím jsme ale snad doskoumali všechny tyhle vnitřnosti a podobné nesmysly, takže to je ono. Tak, a jo, my se musíme vydat teďka za naším milým rybářem, máme, naším milým rybářem a jo, snad nás naučí rybařit. No, mám pro tebe můry, kámo. Zdá se, že teď jsi oficiálně jedním z nás. Rád to tebe koupím jakékoliv ryby, které se ti podaří chytit a postupem času ti dokonce prodám i lepší prut. Dva stříbrňáky. Ty kokso, my musíme stříbrnej, co? Mám bronzovej. OK. No tak jo, no, tak máme. Pan mi ho dal za ten quest. Hele, rybáři, mám pro tebe takový super nové... Ach jo, já můžu mu ho prodat zpátky. tak nic. Jak máme dva pruty aspoň, tak jeden nahodíme a druhý nahodíme a máme větší šanci, že to chytíme, ne? Tak se to přece taky dělá. Sakra. Dva stříbrňáky. Tady by mělo být někde jezírko, není tady někde jezírko? Tady někde jezírko, že jo? No, tady je zírko. Vajíček tady. Vajíček doprava a doleva. Tak. A je rybníček. Tak. Tohle je
podobné místo k rybaření, jaké můžeš najít, blablabla, začít rybařit, tak, what the hell. Nevybraná žádná návnada, odlišné návnada, vyní šanci na chycení různých typů ryb, OK. Já nemám návnadu, ale. Při dřižení začíná hazovat. Dobrá. Takže budeme čekat. A, nebo to možná musím v momentě, kdy toto, to je jak vovko možná, schválně. To bude jak vovko. Jasně, jakmile to, že... Ježíš, to je jak Stardew Valley. To nesnáším. To je úplně stejný systém jako Stardew Valley. Proč? A jak udělám, jo, možná vlastně na tom stole, že jo, u sebe asi. V tom, v kuchyni. Pojď, rybko, rybko, rybičko. Rybko, rybko, rybičko. Má to, mají tam bug. Mají tam bug zvukovej. tak jo. To jsi to teda moc daleko nedohodil, kamaráde. To ještě zůstane na molu, ne? Tak a z rybišek uděláme filety. Pravděpodobně asi ne stříbrné, takže... Předpokládám, že ze stříbrných ryb stříbrné filety. Ano. A... Tím pádem budeme muset mít nějakou návnadu, tím pádem budeme muset zase nachytat nějaké... pečená ryba. Tím pádem budeme muset najít i nějaké... rybí polévka. Nějaké... Dobrý rybář. Hezké. Nějaké můry zase. Asi ano. Víte co, tak možná necháme kebab kebabem. Možná necháme kebab kebabem a půjdeme rovnou do toho... Půjdeme rovnou do toho toho. Do toho dungeonu. Prut dáme se sem třeba teda dva, oba pruty dáme sem, jeden dáme tady k orgánům, jsem vlastně překupník s orgány. Tak, to je hezké rybiško, ale ty zůstaneš tady teďka, protože tě úplně nepotřebuju a stejně zůstane, možná bych mohl kladivo tady může zůstat, to taky nepotřebuji, abych měl co nejvíc věcí, víte co. A lopata, krumpáč, lopatu nepotřebuju, ne asi. Ty, jestli budu potřebovat lopatu nějakou na něco, tak mě klepne asi. Sekeru si vylepšíme. Budeme spinkat a pak tam vlítneme a všechno to rozsekáme. Máme docela dost dortu. Možná ještě něco uděláme. Čekaj, ještě než teďka jako ulehneme ke spánku. Můžeme udělat to želé. Nějaké. Tak, výborně, máme dost žele, máme dost tohodle. Jeden lehtvar si musíme nechat pro klotho. Takže tak. A jdeme spinkat a pak vlítneme do kupky a to tam rozsekáme. Se stejně zase nedostanu určitě dál. Ale vyzkoušíme to. Hlavně teďka to asi nebudu úplně tak... Ale to přeskočíme asi. Zbytečné, abychom se tam nějak zdržovali. Teda jako vy to přeskočíte, já to přeskočím. Aby byste to mohli přeskočit. To prostě se na to nebudete koukat. Střihnu to a bude to. A snad na třetí úrovni se tam pak zase... Na třetí úrovni
Ale jo, my můžeme projít do třetí. A tak to je dobré, no tak jdeme rovnou do třetí. Hrozný zvuk. A tak pojďte. Jo, počkej, tady je to vybitý. Oh, oni se jako nespawnujou znova, jo. Ha, OK. Dobrá, tak to je, já myslím, že to musím procházet celý znova. No tak to je dobrý, docela, se myslím asi teda. Je to dobrý? Ale přestaň to rozebírat, blbče. Potřebujeme, jsme tady kvůli důležitějším věcem. Stejně mi zabila. Ty netopíři jsou docela jednoduchý na zabití, ale ty mouchy jsou horší. Možná člověk musí prostě stát a nezdrhat před nima, protože oni jsou rychlí jako on, jako jsem já. A když je nechám takhle přijít, tak oni můžou... Pojďte holky, nebojte se. Ale nejde o to, aby šli. Slizky. Hele, máme jeden lektvar, super. Můžeme zakloto. Proto jsme šli, no, proto a pro hřebíky. Zakrvácený. Ty by teoreticky mohli být už tady, tam psali, hele, východ. Tam psali 3 až 15. Bylo blbé. Nahoru, vole, nahoru. Okej. Au. Tak. Tak. Jo, tady už to bude. Okej. Tady to už bude lepší. Ale musíme najít ještě nějaký lektvar, protože začíná zlobit zdraví trošku. Ale, počkej, tady jsou nějaké knihovny. Kdyby aspoň používali jak jako lehce odlišný ty asety pro ty knihovny, které jako jdou a nejdou vylutovat, aby to bylo nějak jako graficky rozlišený. Stejně mě zasáhla. Nebo zasáhl, je to pejr. Tak. No. Ještě jeden lektvar, hele. Ještě jeden lektvar. Ono jich moc jako člověk nenajde takhle. Už bude moc jít do čtyřky. Hele. Super. Můžeme. Tamhle je! To potřebujeme zabít. Železnou panu. Ona je nějaká dost drsná, mám takový pocit. Ona je drsná. Oj. Dva hřebíky z jedné báby. OK, musíme vzít to, musíme vzít lektvar. Možná nemá cenu se úplně zdržovat tady na těch z těch joudech. Stejně mi zase zasáhl. Ale tak v tom případě, pokud se to jako neresetuje ten dungeon, já myslím, že se resetuje. A když se neresetuje, no, tak na to prdíme, tak to můžeme jít domů, se lehnout, vyléčit se a jít zase sem, že jo. Nazdar. Jednoduchý.
Wow, tak to bylo hodně těsné. A máme jenom dva hřebíky. Že by z ní padaly jenom dva. Nic, jdeme domů. To už je moc, moc málo zdraví. OK. Jdeme se vyspinkat. A tak to pak easy v tom případě. Já nevím. Nevím se, že člověk bude muset zase procházet celý první, druhý, třetí patro. Jo, a zase od začátku všechno. A ono ne, ono evidentně ne, tak to je dobrý. Aspoň něco je tady fajn. Tak, jdeme se vyspinkat rychle. A vlítneme tam znova, máme dost... Jo, možná nebudeme úplně vyléčený asi. Půjdeme ještě možná něco chvilku dělat někde, někam a... Ne, vlastně my se dolečíme, ono to pokračuje, jo, jsem zapomněl. Já myslím, že primárně energie a pak mě to probudí, ne. Mě to bude léčit. Paráda. No, my potřebujeme ještě hřebík jeden, jeden, že jo, kolik jich potřebujeme? To tady samozřejmě nebudu psát. Popíšu to tady. Píšu to tady. Kdo to chtěl? Tady. Had. Pět hřebíků, OK. Máme čtyři hřebíky. Sakryš. To si nech. Tak. A jdeme na to. Jdeme zabít další nějakou panu tam. A ještě snad najdeme nějaký lektvar. On se dá pak vyrábět i z alchymie, tam nějaký jakože něco, nějaká esence života či co, nebo nějaká chaosu a bla. Takže jo, dá se to vyrábět, ale myslím si, že rychleji. Cool, takže hřebíky máme. Tvar nemáme. Mě zajímá, jestli mě budou následovat i hodně daleko, nebo jestli mají nějaký takový ten dosah, jak byl vždycky ve Warcraftu. Nebo ve World of Warcraft, že po určitý chvilce vás přestane následovat. Hele, že by to byl nějaký bug, ona jakmile tady zasekla, tak kouká jenom doleva a neutočí. OK, exploit. Uvidíme, zkoušíme. Jasný. Proč by tam měl být lektvar, že? Aha, proč by tady měla být cesta někam dál? Ten sud, ten nejde, mám kej pocit. Ne, jde, super. Fošná, jednoduchá část. Hřebíky, to byl dobrý sud. Byl hodně dobrý sud. Aha! Jsem nevybil všechny. Pak mě tady překvapili. A tady dolů jsme nebyli ještě. Dobrá. Ježišmarja. Vyčkej, jak to zkusíme tady takhle. Já jsem se moc vyto. Vystrčil. Au. Zajímavý, že mě to, že mě jakoby to zasáhl, mě to odrazilo, ale nenapsalo to, že mi to něco ubralo. Tímhle stylem jsou ty netopíři docela jednoduchý. Člověk tak nějak jako uhne hnedka a s bokem a nemůžou... Jo, ale tohle to bude... tady jsou dvě! Zdrhej, doktore. Dobrá, tak jo, takhle tvar asi ještě mít úplně nebudeme, si myslím. Jdou za mnou? Nejdou, dobrá. No, jak s lektvarem, ty bláho. A tak tady docela, v tom případě je to docela ale těžký. V tom smyslu, že vlastně vy byste mohli takhle farmit nějaký věci, kdyby se to resetovalo, že jo, tak byste mohli farmit věci a byl by to easy. Tady jsem byl. OK. Já jsem dost možná nebyl v
se tak třepe ten obraz, ta figurka. Já jsem dost možná nebyl, nazdar Hade. Jo Hade, počkej, Hřebíky a Kbelík. Počkej. Mám já u sebe, dobrá. A nechceš těch Hřebíků 10, mám jich 5, ale. Teda, nechceš jich místo 5 10. Mám jich 10, počkej, Kbelík ti dáme. Tak tvar je pro Klotho, to nemusíme. Tady, tak jdeme. Se jak třepe ta postavička. Zajímavé. Rychle ještě stihneme. Hada, možná, doufám. Jestli ne, tak ty bláho. Nepřij si mě. Hade. Pohanská krev, to bude fungovat. Nemám tě rád, ale vezmu svou pomoc v potaz. Dobře, tyhle Hřebíky dokážu zlomit pečeť. Jakmile bude vše připraveno, vy všichni spatříte jeho moc. Okej. Okay. Na tenhle bož okamžik jsem čekal tak dlouho. A teď je vše připravené. Budeš první, kdo bude svědkem jeho vyvolání. No, vlastně toho mám ještě dohodit, radši bych šel. Zůstaň, nebo budeš trestán. Tak jo, fajn, dobrá. Auro, Chiquino, Aperino. A dáte si k tomu Aperinu taky kávu? Takhle to mělo být? Ne, něco je špatně. Zdá se, že spousta věcí nejde podle plánu. Ticho. Musím do svého nekonečného zápisníku přidat poznámku. Zabij prodejce svitků. Ten mizerný parchant říkal mi, že udělal přesnou kopii té stránky, co jsem potřeboval. Asi budu potřebovat původní knihu. Znáš někoho z univerzity? Znám jednou chlapka, je to astrolog. Myslím, že tam kdysi pracoval. To je paráda. Zdá se, že jsi můj talisman pro štěstí. Měl bych ti useknout ruku a nosit... a začít. Jít nosit na krku. Dělám si srandu. Řekni astrologovi, ať ti z univerzitní knihovny přinese Necronomicon. Budu tvým velkým dlužníkem. A tu slepici jsi mi mohl jako nechat, ne? Třeba, tak nic. Zkusíme druhý patro, jestli jsem tam... Musí být tak dramatické, ne? Jestli jsem tam jako něco všechno, víte co, jako nerosekal. To projdeme ještě v rychlosti, asi bez vás. No, tak lehký průzkum kopky ukázal, že jsme se dostali ještě někam dál. Já jsem měl za to, že jsem byl ve čtvrtý úrovni, ale ta byla trošku jiná, než byla předtím, protože tam byly tam modrý slizky najednou. Nevím, možná jsem se dostal do pátý nechtěně, nevím, jak je to možný, ale každopádně jsem tam skonal. Mě tam lehce netopejři a slizky a všechno možné mě to tam zabilo. Takže jsem se objevil zpátky tady, což je na druhou stranu fajn, aspoň to nemusím procházet celý zpátky. A jo. Jsme zde, máme spoustu zajímavých věcí a předmětů a bůhví čeho všeho. Ještě, tak tohle to zpracujeme, uděláme z toho železné cihly a tohle to dáme sem třeba, to můžu dát do toho pod to, ale to je jedno, zatím. A tohle to si vezme, a to vezmeme, dáme to vezmeme všechno asi třeba rovnou, i tohle vezmeme asi, ty baňky tady nepotřebuji na nic. Potřebuji tam dole. Tak, to vezmeme tam, to vezmeme sem, takže příště nevím, no příště budeme asi rybařit, nebo já si spíš budu asi rybařit, protože máme zlatý semeno čučky mimochodem, protože evidentně je potřeba tam už vážně ten kebab by se hodil na ty další úrovně. Což je to, jako zase na nějaký ten... Mě by zajímalo, jestli člověk má fakt nějaký postih za ty úmrtí, nebo to se mi nezdá, jako... Tak se mi nechce zpátky, jak se nechám zabít a respawnu se zase u sebe, že jo? To jako fakt tam není žádný postih nebo něco?
se ukáže, jako že jsem... Je to nějaké divné. Tak, to dáme semhle, to dáme sem, no, kdybychom tady měli místo, jakože tady místo, co nemáme, můžeme něco ještě prozkoumat, můžeme, já jsem to nevzal sebou, ty blbosti. No, tak nevadí, helejte se, pro dnešek to bude všechno, já vám tak moc děkuji, že to bude zase dlouhá epizoda, já vám tak moc děkuji zase za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry Graveyard Keeper. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.